Takže čaute lidi, vítáme vás na kanále Blue and Dead Creepy a jmenuje se to tak, protože tady budeme dva s tímhle týpkem. No a vlastně první série budou minihry. Ano, budou to minihry na Mindplexu. No, to můžeme pak hrát na něčím jiným, ale prostě první to bude na Mindplexu. Klidně napište do komentářů, jestli chcete někde jinde. Nebo co chcete hlavně. Ano. No, tak se uvidíme v minihře. Co je? Ne, mě to spadlo, dobrý. Vybrali jsme si Mindplex na Mindstrike na Mindplexu. A jestli někdo nevíte, co to je, tak prostě Counter Strike. Mám bombu. Jo, já vím. Kam než? Asi. Tak hele, nevím, někam, prostě já jdu za tím zeleným týpkem. Já jdu do Ačko. No tak jo, já tam jdu taky, no. Jo, počkej, jo, já si nemůžu zvyknout, že máš ten skin novej. Asi někdo střílí. Jo. Je po něm. Nikdo tam není, pojďme tady, má. Bacha! Jo, je po něm. Ty mogo, ty jdeš. No, Pozor, jedu. pozor, red. Toto je asi jediná hra, kterou nelámíme. Asi nějak. Jo. Hele, nikdo tu není, tak to polož sem, ten kabel. Polož sem ten kabel. Tady ti to nepůjde. Polož ho sem, no vidíš, že to jde. Aleluja. Oni přijdou, ale kama? No tak jako. Aha. Už jdou? Jsou tam? Jo. Tam nahoře. Jak mu tam vletěl? Tam, dobrý. Jo, no. No dobrý, já kamaráde, já už mám SGčko. Já mám bizon. Já mám P90. Mám ještě molotovku, takže... Já jdu zase úplně stejně. Já jdu taky, už tam mířím. No jo. Mám 60 FPS, takže doufám, že to tak bude i ve videu. Dobrý. Je po něm? Ne, není. Jo, je po něm, pojďme. Jo, tak to se bude. Ještě zhora. Ty kráso, toto je případ století, kamaráde. Teď se to stojí dostal. Jo, je po něm. Dobrý, už je klid. Jo, já jsem je tam vystřílel 2. Dobrý. Kdo má bombu? Já ne. Jako jestli nezabijeme toho posledního, tak no dobrý. Tak jde to vidět, že nemáme tým s nubama. Ale já si trošku stiším Minecraft, protože mě to tady řve jak ty asi. Na 10 to dám. Tak. Jo, mám bombu. Tak jdeme zase tam, jo? Jdeme zase úplně stejně. Kamaráde teď, kdo mě? Pojď za mnou, protože vezmeme to tak trochu obkličkou. Protože to bude nebezpečný. A musíme jít tady. Jo, jeden je dole, pojďme. Pojď. Au, kdo mě zabil? On měl bizona. Aha. Jo, jeden je dole. Wow. Au. Je po něm, jeden je dole. Já jsem zabila i vesničana. Plantuju bombu. Hej, jenom tak zpráva pro diváky, jestli chcete nějakou jináčí, napište. Ano. A však to jsme už ale myslím ne. To nevadí. Já teď nevím, ale prostě, jestli budete chtět nějakou jináčí, tak napište. Je to jedno, jakou, prostě my si najdeme nějaký server, kde ta hra bude a
Já znám skoro všechny minihry, víte. A nebo napište nějakou, napište třeba velký neznám a mezera a napište tam nějakou minihru, kterou bych neznal. A bomba už pípá, to máš. Bomba už tíká. Bum. Jo, dostal jsem asi 5000. Tak a teď Jo, kupuju a Bizona. kdo by si s náma chtěl zahrát, tak to nevím ještě. To bude tak od 50 odběratelů, možná víc. No tak od 50 tu je jeden kamarád, náš. Ano, od 100 taky. No a asi od 100 budete moct hrát s náma, jestli budeme tak slavní, jestli to vůbec, jestli budeme. A říkám to takhle. Jeden je dole, Já jdu. druhý je dole. Já jsem ho zabil. Jo, no, já vím. Pojď. Kopete, já mám, už mám 3 sedmička. Hele, ježiši! No, To se já zadu. jsem měl, aha, tam byly dva, já jsem měl ale jenom půlku srdíčka, víš? Já jsem to viděl, já jsem střílel. Já jsem měl jenom půlku. A měl jenom srdíčka. Jak ho tam dodřítili ze zadu, viděl jsi? Jo no. Oni, já myslím, že kempijou na Ačku, ty policisti. Ne, Já se, No tak to máme běhaný asi toto kolo, ale uvidíme. Hele, bomba na zemi, i když není to běhaný, ale jako je ten poslední polda, že? Oni budou někde u sebe? Ne, oni jsou někde daleko od sebe. Ten poslední polda je asi na B. Ne. To už kde je? Kde je poslední polda? Hej, fakt, kde je poslední polda? Nevidíš ho? já hledám. Ano, už ho vidím. Já vím červenýho No našeho. tak je to vyhraný. No to je ten vesničánek. On je u té bomby teďka. Jo, já vidím, on jde doleva No, tak to je a vyhraný doprava. doprava, no tak. No. No, tak jako. Když už jsme nebyli my naživu, tak už to nemá cenu. Tak, koupil jsi vše? Já jo. Já taky, já mám Bizona. A počkej, ještě Desert Eagle, tak. Ježiši, já jsem vyhodil G. Ups. Já Jenom taková bomba a potom... No, jenom takový, mě to ubělo 2 srdíčka. Jo, ty jsi přede mnou. Pojďme zase tady, tady je to nejlepší. Nikdo? Ne, volno. Oni budou tady. Je, tam je. A já tam viděl tu jeho hlavičku. Já taky. Tyjo, co to měl za zbraň? AVP. Jako kdybys to neznal, Tomášu. Ano. Já jsem je teďka odseknul ze zádu. Já jsem tou dělíkou ho postřelil. Takže potřebuji AKčko. Teď se mi tam dobře vykydil, tak jich je 5 na 8, že no? Tak, Pojď se mnou. tak já jdu však, pojď zase úplně tím stejným, jo? Hráči, počkám na tebe. No, já už běž tím stejným a počkej tam na mě, protože... Já už se bojím, že tam na těch schodech budeš... Čeky, my musíme jít jinama, my musíme improvizovat. Pojď za mnou. Pojď. Počkej, tam je jeden. Já jsem to dostal. Tam ještě bude jeden napravo. Není. Jsou tady nějací? Hej, mě to normálně jede teďka furt 60 fps. Furt non-stop. Já jsem na Ačku a někdo tu taky... No, už je to. Jsme je zabili. No, už mám 11 000 vydělaných. Já 4. Zase máš bombu, protože jsi nezdechl, víš, a nepoložil z bombu, takže ho máš znova. Já už vím, proč to tak je, když ho máš vždycky znova.
Hele, ale oni jsou už jenom 4, jak to krásně mizí. Tak kvůli nám. Nechoď tama. I když počkej. Pomoc! Zezadu! Dane, pojď za mnou, tam někdo je. Pojďme! Půlka tě nemine, kamarády. Já mám bombu. No, tak jsem ju ani nestihl položit, ale budu mít asi bombu já teďka, podle mě. Bacha. Ne, nechoď. Ježiši. Já se netrefím, já jsem takovej. Kde je? Kde je? Hej, co tady střílíte? Kde byl? Tady. Jo, tak. Myslíš, že vím tady, kde to Já jsem ho tím blokem zabil. Jo, takhle. Pípemac. A tak jo, oni jsou jenom 3, to už nemají šanci prostě. Tak oni si to už že jo. můžeme jít normálně, že? Ale jako jo, oni tam nahoře kempijou, takže já bych šel tam a vykosil je tam. Možná. Dva tam, jo, zabil. Ne, já jsem dal 1 kill a ty. Party kill, takhle. Party double kill. Dobrý den, Nani. Zatím čistý tam všude, kde jsem byl. Na Ačku nikdo. Hele, už bude jenom 1 svoťák, oni se 2 odpojili. Takže už bude jenom 1 spoťák. A toto je stejně poslední hra. No, takže dáme to ještě jednou. A pak si možná zahrajeme něco jiného, nebo už to ukončíme. Už má Steve dostal docela dost. Tak, pojď teďka do SWOT. Já budu SWOT. Teďka, aby byla nějaká změna. Já jsem červený, takže bych měl být Al-Jaha a ty bys byl, že, modrý. Já jsem SWOTák. No já taky. Ještě... Ale je tu s náma taky jeden creeper, Ozercraft. Víš? Jo no. Myslíš, že se ještě připojujou? To je jedno, to neřeš, prostě to bude 6 versus 7. Hej, teďka ty lízátka vypadají jak shnilý, že? Jo no. Ty lízátka vypadají takový černobílý, jako shnilý. Ale jsem. Co je? Foje! Jo, ne, už jsem tam byl. Tam ještě doskočím. Hej. Co to je? Tak, rychle koupit Jo, to je dobrá mapa. Kam jdeš? Tak já jdu asi na Ačko, že tam tím mostem nahoře, tam totiž chodijou. Já to tam budu chránit. Tak já tady budu. Pomoc! Dobrý. Mám ti pomoct? Ne, není to dobrý. Já se kouknu na Bčko zase. Jo, já jsem ho střelil. Ohenka jsou, aha. Já jsem je všechny ostřelil, už nemusíš. Bomba ma... Hej kamaráde, teď jsem jich zabil tak 5. Já jsem u bomby. Jej. Jo, ne. Bomby mi dal headshot. Jo, dal jsem, zabil jsem teďka tak 5 lidí. Ale jo, Desert Eaglem, kamaráde. Já už mám na AVPčko, kamaráde. Tak tady si koupím AVPčko, tady jsem s ním nepojazitelný. S AVPčkem, prostě jako AVPčko je po nich. To je jasný u mě. Dobrý, jednou jsem zabil. Pomozte mi! Beru, už tam pitám. Jeden je dole.
Jeden další mrtvej. Ale pomocte mi. Ne, to nešlo už. To nešlo! Kamaráde, poslední kulkou mě zabil, co měl. Já už jsem nemohl, já jsem mu trochu Jo, ubral. ale já jsem ho ani jednou netrefil, takhle řeknu. No Ale on stejně, nemá bombu. No právě. Ale Ježiši, to mi zezadu. říkej, že ho neviděl. Oni jdou všichni na Bčko, pane bože. A tak doufám, že ho zabijou. Dívej, jak ho zabije, jo dobrý, 2 proti 1, tak pojďte chlapi. Jo, dobře, turn. Otoč se. Tak, rychle. Ne, já chci, ježišmarja. Tak nemám defuse kit. Ale jako, já ho mám taky, ale já jsem ho měl zadarmo, mě ho někdo vyhodil. Já jsem ho chtěl si koupit, ale neměl jsem už mány. Já se podíval na mosty. Hej, tam nechodí, já tady na ně budu kempit. Tam to jsou. Jo, Heda. Tu tam šla vidět trošku čepička. Tady byl někdo, já ho viděl. Jo, double kill. Double. Já jsem je tam viděl. No tak to šlo. Ještě je tam jeden. A je tu bomba, neviditelnej. Jeden už je dostal, já už jsem měl málo Mám srdíček. jeho granát, dal jsem si jeho granát. Ne, jo, tak já jsem... Dobrý, teď už mám i defuse kit. Mám FAMAS. Já mám úplně všechno nakoupený, i granáty. Já mám FAMAS. Vyleze. Ty vogo, tady má už se nepůjde. Tady nepůjde už nikdo. Tak jdeme, pojď. Henka! Ale. Jsem viděl tady. Protože kde je? Tady. On má... Jo, je po něm. Já jsem ho zabil. On měl zrovna bombu. A já už tady chráním. Pomoc! Pod mostem! Au, tady jsou 2, pomoc, to jsem mrtvý. No, tady jsou 2 na Bčku. No víš co, ale koukej. Já mám bombu. Máš... Jo? Jak to? Hej ne, ale to by mělo být podle času, ne podle zabití. No tak, hele, jako, jak to znám v normálním Counter-Strikeu, to tak je. A není to podle nějaké kraviny. Já za to nemůžu, že jsem zase zabil 5 lidí. Jdeme, pojď. Já to tady totiž tam chránit nemůžu s tebou, oni nás prostě vyzabijou, že já. Je tam. Vidím. Jak to, že ho nezabiju? Já jsem do něho nasázel celý zásobník, jak to mohl přežít. Jo, AWPčkem headshot. Hele, on měl bombu. Mají po bombě. On je jeden schovaný v rohu, jak... No, u toho mostu. Schovaný. Jsou tu 2. A ten jeden má skin, že má na zádech trola. Kde? Tady je jakýsi. Tak co creep? Hej, už jdou 2, no ten. Ještě je tam jeden. O, já si koupím. Tak tohle bylo ale ciolový toto, kamaráde. Jo. AWPčko přináší štěstí. Já mám teď SSG. Black and low. Toto je jako kdyby hrál Global Offensive, akorát je to blbší.
Já jsem teďka hrál Global Offensive před chvílou, že já tam jsem to úplně killil, tady to nedávám tak dobře. Tam půjde. Máš AVP? SSGčko. Já mám AVP. No, Já zkusím. No, skop je tu. Je tam. No scope. No scope. já vím, ale já jsem tě rozstřílel. Hej, tady pod mostem. Jo, už tam mířím. Ne, on přežil no scope. Dobrý. On přežil no scope, jak to? Jo, protože máš nejslabšího snajpera ze hry. Jako těch snajperů tam má být ještě tak 5, víš? Ale toto je tenhle je prostě nejslabší. Není někde bomba? Já měřím na Bčko. Jo, vyhráli jsme to. Dneska nám to nějak jde. Ano. Ale nějak dobře. To, mám dvě molotovky, to se mi bude hodit. Ještě 6 teda mám na AVPčko už. No já už mám ale jako AVPčko je jedna, já na i klidně do nohy a je po něm. To je ta výhoda toho AVP. No to je. Bacha, když nemáš ty AVPčko. Nikdo. Ale pod mostem jsou, podle mě. Jo, pojď pod most. Já jsem si je obešel tak krásně. Pomoc! Pod mostem! Pomoc! Já to tady nedám. On vzal tu bombu, nevzal. Jo. A je tam. Jo, kdyby se mi, hele, spal server, to ti řeknu. Jo, jak to víš? Hele, protože se to tak trošku laglo. Jo, no, třeba nespadl. To si píš, že spadl, já se vsadím. Jo? No. To je výborný. No, já jsem ti to říkal, že spadl. Jo. Jako kdybych to nevěděl. Tak to asi bude konec. Nebo ještě. A nebo dáme nějakou minihru. Na nějakým serveru. Máš třeba, nevím. Máš It's Jerry and Harry server? Ne. Nemáš. Tak mi ho pošli. Jo, ale on teďka zrovna nejede. Takže... Tak pojď na Hypixel. Hypixel, ten zase nemám já. Tak to je si nějak play hypixel.com. Myslím taky. Hypixel.com. Já nevím, jak se to píše. Počkej, možná bych... Ne, já nevím, jak se to píše. Ne, takhle to není. Jak je to Hypixel? Hypixel je Hypixel. ale popije TVDI snad, ne? Asi. Tam. Já to tam teďka... Tak počkej. Tak teď bude asi střih, co asi. Tak bude stříž, tak zatím čus. To si teď dáme za TNT. Jsi tady u mě zase? Lobby 1, jdu tam. Jdu tam taky. Tak. Jsem tam. Jsem tu, jo, vidím tě. Takže pojďme, dáme si, pojď za mnou. Dáme si teďka nějakou bowspleave. Co to je? Tady toto úplně, já nevím, co to je. Jo. Zkusíme to. Jo, to je splív, akorát máš luk. Ne, asi. Jo, takhle. Myslím. Asi. Jo, Jsem tady moc nehrávala tím Hypixelu. já taky ne. Já vůbec. Já to vlastně hrál poprvé. No já jako kdyby taky, já jsem tu hrál jenom survival games. A dobrý, jak ještě dlouho? Už to bude začínat. Takže vůbec nevím, co se to hraje, co se to dělá. Prostě Ale myslím, že tady máš luk a prostě hraješ. Já myslím taky, ale jako je to splýv s lukem podle mě. No tak jinak... Buď ten luk střílí rychle, že to nemusíš natahovat a utíkáš, nebo jenom střílíš. Nebo si tady nahoře třeba. Ne. A tak to ne. I když možná jo a jeden týpek prostě utíká, že? To by bylo taky dobrá hra. Jo, no. Ale podle mě se objevíme teďka všichni dole. Ano. No jo, ano. Dostaneme luk. A ne, jo, ano, dostaneme asi luk. Jo, Jo, protože máš triple shot, arrows fired,
Jo, ano, máme luk. Já už tam. Přesně. Ty mogu, ono to zapaluje. Tak už pozdě, už jsem mrtvej. Ty už jsi mrtvej, co? Jo, protože tam byl Jak to, jaký... že? On byl za mnou chlap a já jsem střelil před sebe. Ježiši, já jsem se skoro zabil. No, já jsem skoro... Jo. Hej, já furt žiju. Pustě, jsi lepší. To jsem. Já ti vidím, jak běháš tady. Je. Je za tebou, kdo si. Jaj. Ajaj, tak ty jsi dobře nahranej. Nejsem. Jo, Já nejsem nahranej, já hraju, víš? Juhu, teď se tam toho zapálilo trošku moc. Ty mogo, tady to padá dolů. Když poletíš pod mapu, tak tady vidíš, že jak letíjou ty jednička bouchajou. Je. Ježiši Kriste, to si ze mě děl... Ty jsi tam v kraji, co? Jo, spadl, on spadl. Pikachu! Ježiši! Já tě vidím, jak co máš dělat, co? No právě, jako tady, ježiš, no budíš, tady ty jentička padají. Oni padají normálně vzhůru nohama. Ty Bogo, vidíš ty šípy v těch dřevech? Jo. Já to tady jenom drtím úplně. Baba po mně stříla. Už jdu radši pryč. Co to ten Pikachu tady ostřeluje? Jak vyletěl? Babo, co tady stříláš? Ty Bogo, teď to bylo fous. Já nevím kam jít už, víš? Já jdu asi za něma. I když je to docela blbost. Pozor, střílí po tobě. To je napínavý, kamaráde. Někdo mě trefil. Jo, tak teď to po mně šijou oba dva. Pikachu! Někdo spad? Babo, co po mně střílíš? Víš, že tahle hra je úplně lehká, že prostě to spočívá na tým jenom, že to TNTčko spadne. Spadl jsem. Že toto prostě střelíš lukem do TNTčka a ono to hned spadne. Na to žádný plugin nepotřebuješ. Já jdu do lobby. Tak, teď rychle hodíme TNT, hvězd. Na jedničku, jo, na jedničku. Tak, já jsem na jedničce. Já bych dal zase ten TNT run, to mě bavilo. Co je tu jinýho? Co to Wizards? Nebo TNT tak? Co zkusíme to TNT tak tady toto dole? Jo. Já jsem tam. Jsem tam. Jo, a co? Tak. Co se tu dělá? Hele, to je Joker. Ne? Jo, takhle. Disco. Hele, ale tady je úplná tma a není tam vlna, vidíš to? Jo. Jak to udělali? Aha, my jsme u bedroku. Jsme u bedroku, já jsem to viděl, že jsme u bedroku, takový... A co se dělá? Já nevím. Co mám dělat? Já mám TNTčko. Teď jako.
Já vím, já běhám všude. Já nevím, jaký TNTčko máš? Já jsem měl v ruce TNTčko. Počkej, co děláme? Další. Jo, počkej, ten, kdo má TNTčko, tak musí zabíjet. Aha. To je jak Dead Tag. Něco takového. Já už zatím nic nemám, já to nemám. Já jsem vyparkujoval na jeden kopec. Já tady furt běhám a já jsem zatím nedostal TNTčko. Jej! Nemáš TNTčko? Však oni tě ještě nechytili, víš, to je taková hoňka. Au, teď mě někdo... Jej! Já běhám furt tady dokola. Však já taky. Mě ještě nezabili. Teď až. Já žiju. Fuj. Tak zatím teda. Já zatím hrát a já se zatím zahrát něco jiného. Tak jo. Tady to myslím končíme už. Já to dohraju a... To bude stačit, já to ještě budu půl hodiny stříhat, protože už natáčíme hodně dlouho. Já se dám zatím TNT run. Tak si dej. Disco. Já tady skáču o 106. Hop. 10, 9, 8, 8, 7. 7, 6, 5, 4, 3. Jo, aha, ti hráči se můžou až žduchat. To mě Šťastný nový rok. A nevím, kam utíkám. Já jsem někoho žduchl pryč. Pivo, dobře, já teď. Par. Dobrý, už. Hop. Dobrý. Jujda. Ajaj. Tak nic. Tady se někdo propadl přímo do... Já vůbec nevím, o co jde, jo, takže... Já už vím, o co jde. Jo, to je vážně jako honíka, protože to si přidávají vlastně takhle toto. Když někoho bouchne. Ne, proč? Pokud to bylo false. Já to mám. Nevím skákat. Jo, má to teďka ta baba. Dobrý, už jsem mezi 11, dobrou. Už je nás 16. Tak, jo, ne, wow. Hop. Teď vprava, teď jdeme doleva, teď to parknu, teď hodíme tady kucavky. Wow. Vagóny, já už jsem mrtvej. Byl jsem 10. Tak to jak, kolik vás ještě je? 13 a já to zatím, já jsem to teďka dal nějakýmu hráčovi. Teď jsem to já. Teď jsem to znovu já. Už to nejsem já. To je sranda. Zase někdo teďka vybuchl. Už je nás jenom 10. Já si zahrát třeba TNT něco. Tak tam jsou jenom TNT hry, takže nemáš na výběr. Jo. Já si zahrát... Zkusím ten Wizard, co to je? Jo, to jsem chtěl taky zkusit, ale... Tady jsou nějaký klasy.
A můžu si, já budu třeba modrej. Jo, a teď tady toto. Budu třeba fire. Já budu fire a chci být... Dobré, tak já jsem modrej a jsem tady ten iron. 6, 5, 4, a nevím, co se to vůbec dělá. 2, 1. Wow. Jo, takhle to je červený proti. Jo, takhle. Wow. Už je nás jenom 8. Tak 6, no. Oh. Tak čís. Look at the cheese. Hey. Tak rychle defense full uděláme tak hezky. Hustě. Už je nás jenom 5. Já furt žiju. Jo, zabil jsem teď hezký někoho. My už žijeme 4. Kůlňa! No tak, dnešek bychom to ukončili. Tak čus. Ahoj.